Chceš to jíst, nebo tam hledáš odpovědi na otázky o původu života? Náhodou teorie vzniku života se překlání k tomu, co už si před stolety mysleli vědci Alexander Oparin a John Halden. Že když byla naše země ještě mladá a i atmosféra byla jiná, se v prebiotické polévce pod vlivem tepla, záření a dalších vnějších vlivů začaly vařit organické sloučeniny. Tak ze základních chemických prvků syntetizovali aminokyseliny a z nich bílkoviny, jednobuněčné organismy a pak složitější organismy a tak to šlo dál a dál, až jsme tady my. V roce 1952 se to v laboratorních podmínkách pokusili nasimulovat Stanley Miller a Harold Ury a experiment byl považován za úspěšný. Ale v pozdějších letech vyvstaly problémy s tím, jestli ta uměle vytvořená redukční atmosféra skutečně napodobila podmínky pro vznik organických sloučenin z jenom neorganických a taky, že nedává dostatečné vysvětlení pro vznik a vývoj genetického kódu. Takže máme teorie, jak vznikl život, ale také otazníky. To tak ve vědě bývá. Ale my se v neskreslené vědě podíváme na to, co už má věda hodně proskoumané. A to na bakterie a taky na to, jak je umí chytat do optické pinzety. Tak já bych začal od začátku. Jaké známe buňky, které jsou základní funkční a strukturní jednotkou živých organismů? Živočišné, rostlinné a buňky hub mají pravé buněčné jádro. A podle Kario, Řecky jádro jim říkáme eukaryotické. Podle svých různých funkcí jsou diferencované a stavebně složité. Skládají se z nich organismy, ať už je to muchomůrka, holub nebo bára. Ale nás teď bude zajímat ten druhý typ, a to jsou buňky prokaryotické. Jsou to jednobuněčné organismy, jejichž jádro není oddělené od zbytku buňky, její cytoplazmy, až jsou mnohem jednodušší, protože jsou evolučně nejstarší. Okládáme je za nejpůvodnější živé obyvatele země. Řadí se mezi ně archea a právě bakterie. Jsou, jak už bylo řečeno, jednobuněčné, i když mohou vytvářet kolonie. A jsou všudy přítomnou a důležitou součástí ekosystému. Mají různé tvary, kulovité, spirálovité i tyčinkové a jejich velikost se pohybuje od 0,3 do 10 mikrometrů. Vem si, že lidský vlas má tloušku začínající na 40 mikrometrech. A známe více než 25 základních kmenů bakterií. Jsou bakterie prospěšné, dokonce nutné pro správné fungování lidského organismu, třeba ty, které žijí symbioticky ve střevech a tvoří jeho mikroflóru. A taky jsou bakterie patogení, které způsobují infekce a nemoci. Kolonie se vytváří tím způsobem, že se plovoucí bakterie přichytí na pevný povrch a začne se dělit. Následně se obalí slizem a tak vznikne biofilm. Tato struktura, ač složená z jednotlivých jednobuněčných <coughs> organismů, pak dokáže fungovat jako vyšší mnohobuněčný organismus. Umí si mezi sebou předávat genetické informace a modifikovat reakce celé kolonie v biofilmu na různé podněty. Což může vést k tomu, že se bakterie stanou nebezpečnými, protože mohou získat odolnost vůči imunitě svého hostitele, desinfekci nebo dokonce antibiotikům. A to může být opravdu velký problém, zvlášť právě v případě rezistence na antibiotika. A můžu ty pidí bakterie nějak zkoumat? Ty zrovna ne, ale vědci mají optickou pinzetu. Za jejíž vynález získal američan Arthur Ashkin v roce 2018 Nobelovu cenu za fyziku. Prosím, prosím, můžu o pinzetě mluvit já? Už jsme tu dřív měli díl o laseru a optická pinzeta jeho vlastnosti hojně využívá. Je to zařízení, které využívá mechanického účinku fokusovaných laserových paprsků k prostorovému zachycení a přeměstňování mikro- a nanoobjektů. Laserový svazek, zaostřený například spojnou čočkou, může vytvořit optickou past, která uvězní malou částici ve svém středu a ta nemůže uniknout. Světlo působí na objekty optickými silami a díky nim lze bez dotyku manipulovat s velmi malými objekty. Krásně se mi to osvětlil. A já teď na chvíli trochu odbočím k jevu, nazvaném po svém objeviteli indickém fyzikovi Chandra Sekarovi Venkáta Ramanovi Ramanův jev. Ten si lze zjednodušeně představit jako energetický přechod molekuly mezi dvěma jejími vibračními hladinami, k nímž dochází po interakci molekuly s fotonem. Díky vibracím v molekule se může stát, že foton část své energie odevzdá nebo naopak přijme nějakou navíc, tedy je poté od molekuly rozstílen s jinou vlnovou délkou. Zjednodušeně řečeno, změní svoji barvu. A Ramanova spektroskopie dokáže rozklíčovat tyto energetické barevné změny na chemické složení analyzovaného vzorku, protože každá vibrace každé molekuly je schopna odevzdat či přejmout jen specifické množství energie. Všechny změny barvy rozptýlených paprsků dokážeme zachytit na detektoru a jejich obraz nám poskytuje zásadní analytické informace o organických i anorganických sloučeninách ve zkoumaném vzorku. Tato metoda byla využita při ověření pravosti mapy Vinlandu, která měla dokazovat, že vikingové byli v Americe ještě před Kolumbem, ale ukázalo se, že jde o padělek. No a v Brněnském ústavu přístrojové techniky Akademie věd vytvořili Ramanovskou pinzetu, což je optická pinzeta, která laserovými svazky umožňuje zachycení a 3D manipulaci objektů velikosti od stovek nanometrů až desítek hmm? mikrometrů a k tomu ho, když už objekt chytne, dokáže analyzovat hmm. právě Ramanovou spektroskopii. Může tak bakterie identifikovat, zkoumat jejich vlastnosti a reakce na vnější účinky a odhalovat jejich tajemství. Třeba zrovna rezistenci na antibiotika.